A to už by bylo moc. Říkám, jak jste tu přišli, že? Jak utíkala ze stažíva zase? A do ucha ne. V současné době jsme si přivezli 4 nové přírůstky pro naši potřebu oddělení služební kynologie, přičemž 3 pejsky máme pro problematiku výjezdových psů, kteří budou sloužit jeden v Novém Jičíně, jeden ve Frýdkomístku a jeden v Karviné. A jednu fenečku jsme si přivezli tady do Ostravy a ta se bude zabývat problematikou plošného vyhledávání osob. Tyto pejsky jsme si přivezli z chovatelské stanice v Prackovicích nad Labem, což je naše policejní chovná stanice, chovatelská stanice, která produkuje celou řadu služebních psů a fen pro potřeby celé republiky.